Spodní část kolonie, takzvaná dolní, má pravidelný ráz několika ulic, řazených za sebou. Kolonie u Kostivárny. Kostivárna. Založená ve 20. letech minulého století. Pojďme se podívat do hlouby této bývalé dělnické kolonie. Na počátku to byla osada pro Rómy. Bydlela zde rozvětvená rodina Danielů. Ti všichni zahynuli v koncentračním táboře Osvětim. Z romské osady se za první republiky stala klasická nouzová kolonie. Jejíž zbytky ještě můžeme vidět dodnes. První část kolonie je stavebně chaotičtější. Domky zde nevytváří svislé řady, ale jsou různě nastavené sady. Staré domky z první republiky jsou obklopeny novější zástavbou. Kolonie je obklopena několika silnicemi a přivaděči. Kolonie u Kostivárny měla vždy špatné renomé. Nikdo zde moc nechtěl bydlet, nebyla to dobrá adresa a blízko spalovny po druhé světové válce tomu nepřidala na kráse. Poslední zbytky kolonie.